Příležitosti tohoto výročí vyhlásit dílčí amnestii. Se na svobodu dostal ještě před polednem, rušno bylo ale i před věznicemi. Jsme tady od 8 hodin a čekáme na strejdu, než ho propustí. Tomu, aby mohli první odsouzení na svobodu, předcházela celonoční práce vězenské služby. Celou noc naši pracovníci vytipovávali osoby určené k propuštění, byly připravovány jednotlivé spisy odsouzených. Po 9. hodině pak přímo do věznic zamířili soudci a státní zástupci. Někde jeli hromadně, jinde auty. Je to prostě praktické z hlediska doručování odsouzeným. První informace o propuštěných vězních pak potvrdil ministr spravedlnosti v 11 hodin. Už jsou na svobodě první dva. A jasný byl už dopoledne i scénář, jak bude práce soudců, státních zástupců a vězenské služby probíhat. Se bude pracovat nepřetržitě, čili 24 hodin denně. Amnestie se většinou vztahuje na drobné krádeže, neplacení alimentů nebo dlouho nevyřešené spory. Na všechny tresty ale nedosáhne. Třeba pokud byl někdo odsouzen za dopravní nehodu a zároveň i k peněžitému trestu, odpadne mu jen vězení. Zákaz činnosti, případně peněžitý trest zůstávají nadále v platnosti. Odpoledne jeli první náměstek ministra spravedlnosti a generální ředitel vězenské služby na kontrolu přímo do věznic. Ty museli připravit pro soudce kompletní zázemí. Máme k dispozici jednu místnost, kde je 5 počítačů. V této místnosti ve věznici Pankrác má vzniknout ještě jedna improvizovaná místnost pro soudce. Zatím jich zde pracuje 5. Předsedkyně soudu ale předpokládá, že povolá další 3 do práce. Ve 14 hodin bylo v pankrácké věznici rozhodnuto o propuštění 71 lidí. Na svobodu ale odešel v té době jen jeden. Nám to trošičku dělá problémy při tom kolečku toho odbavování před výstupem z výkonu trestu. Každého propuštěného vězně totiž čeká vyšetření a vrátit musí i erární oblečení. Ty všechny věci jsou připravené pro ně? Připravujeme postupně podle těch seznamů. Jenže tím to nekončí. Ekonomické oddělení musí provést ještě vyúčtování. Právě na tom rychlé propouštění v prvních hodinách vázlo. Jsme museli přivést peníze, nebyly peníze na pokladně. Navíc pokud vězňům neposlala rodina žádné peníze, musí dostat na cestu domů od státu. Pak, když máme nějakého vězně, který je například z jiné země, ze Slovenska, tak musíme mu dát i stravu na cestu. Amnestii dnes ostře kritizovali někteří politici. Řada obětí trestných činů bude skutečně žít ve velké deziluzi, protože nebude dosaženo spravedlivého potrestání. Si kladu otázky, k čemu byly dobré ty náklady na stíhání osob, které nebyly malé, když pak jedním rozhodnutím jsou omilostněni. Musím počítat s tím, že tam zkrátka budou jednotlivé případy, nad kterými řečeno, teď bych to řekl klauzovsky, možná budeme zvedat obočí. Sociální demokraté chtějí dokonce svolat mimořádnou schůzi sněmovny, kde se budou premiéra ptát, proč na amnestii připojil i svůj podpis. Ve věznici celý den rozhodovali soudci. Propouštění samotné začalo až po 17. hodině. Před věznicí postávaly hloučky známých a příbuzných vězňů, mezi nimi i paní Květa z Varnsdorfu, která si přijela pro manžela. Ten si v Kinčperku odpikává půlroční trest odnětí svobody. Vzala sebou také své děti. A všichni jsou tady zavřeni. Za co? Za čurky. Nutno dodat, že krádeže drobné a také neplacení alimentů je to nejčastější. Situace se zdržela tím, že soudci oproti jiným věznicím rozhodují na soudech a nikoli přímo ve věznici. Je tak jisté, že někteří z vězňů tady v Plzni budou propuštěni až během zítřka nebo pozítří. U věznice v Teplicích natáčela moje kolegyně Jitka Fárová. Jitko, byli už u vás propuštěni všichni amnestovaní na svobodu? Dobrý večer. V Teplicích vazební věznici neopustili všichni, kterých se amnestie týká. Soudce dnes poslal domů jenom 25 vězňů. 3 z nich musí zůstat za mřížemi a to z toho důvodu, že mají ještě další tresty, na které se amnestie nevztahuje. Domů začali první vězni odcházet přesně ve 9:45. Krátce před 2 hodinou a světelskou věznici opustili první propuštěné ženy. Pro svou dceru si přijela i paní Pilárová z Brna. Pusťte je, všechny vězňové jsou venku! Světla je nejpomalejší. Vnučko, jsem čista, který vychovávám 3,5 roku sama. Pro maminku si přijela také 7letá Vaneska s tatínkem. Co, skočíš jí kolem krku? Mamince? Vaneska ani Kristýna Pilárová se ale svých nejbližších dnes ještě nedočkali. Ženy totiž věznici opouštěly podle abecedy. Mezi těmi šťastnými byla i Věra Bílá. Ve světle strávila 4 roky a už se nemohla dočkat své dcerky Valérie. Neviděla jí 2 roky. Jí chytna, musím brečet. Budu ráda moc. Naopak paní Soňa měla svého 2,5letého syna celou dobu u sebe ve vězení. Oba teď mohou domů. Jo, jsem ráda. Nadšení z propuštění neskrývala ani paní Hana. Za drobné krádeže sice dostala jen 4 měsíce. I tak jí prý ale pobyt za mřížemi stačil. Já jsem brečela. Já jsem brečela štěstím celou noc a už jsem byla od včerejška zbalená.
A jinak vám můžu říct, že tam neříkám naschledanou, ale s Bohem. Během dneška stihla věznice ve Světlé nad Sázavou propustit 42 odsouzených žen z celkových více než 300 amnestovaných. Propouštět se tak bude i v dalších dnech. Zlatý Milan ve vazební věznici v Teplicích 4 měsíce. No to jsem říkal dneska kamarádům, že mě to štvalo. Milan se do vězení dostal, protože neplatil alimenty na své 3 děti. Dluží téměř 40 000 korun. Ve vězení měl strávit ještě 1,5 roku a chtěl si tam nějaké peníze vydělat. Teď ale neví, co bude dál. Na svobodě se mu prý práce narychlo bude schánět těžko. Už jsem venku, ale takový, nevím, no. Ještě mi to nedochází furt, no prostě. Postěžoval si, že ani doma nevědí, že je venku, a tak ho asi nikdo čekat nebude. Je to nejlepší pocit, co může být. Myslím si, že jsem ponaučený a už se sem nechci nikdy dostat. V Hradci Králové zůstane věznice s dohledem, tedy pro výkon mírnějších trestů, téměř prázdná. Z teplické věznice se všech 27 odsouzených, kterých se amnestie týkala, dostalo na svobodu už dnes. První propuštění vyšli z opavské věznice po 3. hodině. Celkem by se tady mělo dostat na svobodu díky prezidentské amnestii 130 osob. O amnestii se dozvěděli z televize. Čekají, aniž by věděli, kdy se dočkají. Fartejovi v Ostravě, Stojkovi v Rapoticích. Těšíme se, aby jsme si ho viděli, aby jsme slavili s ním na nový rok ještě. Jak rychle vězně propustí, ale závisí na těch uvnitř, na soudcích. Na některých místech přijeli úřadovat přímo do věznic. Soud rozhodne o tom, který odsouzený je účasten amnestie. To děláte teď? To děláme teď. Jednu z nejstřeženějších věznic v Česku, Mírov, opustí podle prvních odhadů 26 vězňů. První 4 prošli branami věznice ve 2 hodiny odpoledne. Nadšení z propuštění těžších provinilců ale nezdílí mírovští obyvatelé. Tady je trojka, ty tady zadarmo nejsou. Prvního vězně propustili v Plzni na Borech 10 minut po 5. hodině. Na svobodu se dostala žena, která si odpikávala trest za podvod. Já jsem vůbec nevěděla, že je amnestie, mě to přišli říct, a že jsme propouštěli. Skoro 700 vězňů opustí i 2 pražské věznice. Mezi nimi Arno Šlanda a Václav Murárik. Oba říkají, že do vězení je dostala takzvaná mařenka, neboli maření úředního rozhodnutí. Konkrétně řídili bez řidičáku. Každý měsíc, který tam Čech nemusí být, je vážný. Napravilo vás vězení? Abych řekl pravdu, tak moc ne, no. Je to tam moc mírný. Cesta z vězení teď pro některé povede rovnou na úřad práce. Budou žádat o zaměstnání a... Svého chlapa, za svou bráchu, za svou bratranca, za středu, za všechny. A pustili mě chlapa s tama. Teď čekám na svou tetu, na maminku, tady všechny čekám na ně. Druhý den a už trpím jak pes. Na nádraží hotelu. Během dneška by mělo světelskou věznici opustit až 100 amnestovaných žen. Každá ženská, každá matka tam je, každá babička čeká na to, aby se dostali domů. Takže jenom pevně držím palečky, aby jim to přišlo. Pilárovi a Stojkovi ale zatím čekají marně. Světelská věznice ženy propouští podle abecedy. Budu tady čekat, kdo až upustil. Aj 2 dny tady počkám na ňu. A pak prý bude velká oslava. Bude v nějaký prase, sekneme, jak to se říká, no nějaký ten chlast, no ale bojíme se tam v tom mltadlu, nebo jak se tomu říká, tak spíš to víno. A tohle už je Monika Ferková. Amnestie jí prý nepřekvapila. Sama o sobě tvrdí, že je čarodějnice a propouštění už dávno vyvěštila z karet. Od března jsem to věděla, že pro mě domů, že bude amnestie. Lidé na své blízké ale čekají i jinde. Tohle už jsou obrázky z Ruzyně a Ostravy. Čekám na pan tátu, od manželky táta. 73 roku. Čekala jsem 5 měsíců, tak už si jdu pro něho, no konečně. Kdy se všichni dočkají, ale stále není jisté. Propouštění totiž bude pokračovat ještě nejméně několik dní. Nad ránem se vloupali do osobního auta, ale někdo je vyrušil. Pak se do baru vrátili a obsluze sebrali 2 500 korun. Policisté je okamžitě asi 200 metrů od baru zatkli. Peníze měli pachatelé ještě u sebe. Doplním další případ z Pardubic. Tam se v noci jeden z propuštěných odsouzených opil, na nádraží vulgárně křičel a stropil výtržnost, až musela zasáhnout hlídka městských strážníků. Opilec skončil na záchytce. Zatímco během dne čekali příbuzní na prvního propuštěného vězně několik hodin, večer stihli soudci vyřešit hned 20 případů za 2 hodiny. Byly to alimenty a rok. Půl roku jsem si odseděla a půl roku mi teď odpustil. Máte radost? No mám hroznou. Jsem ráda, ale já jsem nechtěla ven. No, nechtěla. Protože já jsem měla bývalýho přítele venku
a on mi strašně moc ubližoval. Kvůli hromadnému propouštění vězňů policie posílila hlídky na pražských nádražích i v okolí věznic. Policisté ve zvýšeném počtu hlídkovali po celé Praze 4. Tady je hlídka na Vršovickém nádraží. Větší počet mužů zákona ale bude v dalších dnech i v dalších městech, třeba v Ostravě. Brány věznice v Heřmanicích by ale měly poslední lidi, kterých se amnestie týká, opustit už během dneška. Dobrý, tak co, jak spěchám, je? Spěchám ve prefetě, krása. Lepší to by neměl, ne? Jo. A vy, vaše pocity? Domů. Kdo vás tam čeká? Všichni propuštění by se na svobodu podle ministra spravedlnosti Pavla Blažka měli dostat v řádu dnů až týdnů. Záležet podle něj bude na administrativní náročnosti jednotlivých případů.